Takže čau lidi, mé jméno Daniel a pojďte se podívat, co jsem dostal asi před 2 rokama takovou mimoně a chodícího a pjabana, takže poslouchejte na to a koukejte a už jde s video. Koment a odběr, za které budu mocinkat rád, hodně určitě rád. Tak mi zapomeňte dát like a koment. Čauky mňauky.